Zdarý lidi, já jsem se Vuka, v tomhle videu budu hrát Bedborn. Budu to hrát se shaderama, jak můžete vidět, a moje grafika to moc nedává. No a ještě před začátkem videa bych chtěl, abyste dali odběr a like. A já už nebudu zdržovat a jdeme na to. Budu hrát Bedwars na takovém serveru. Je to podobný Universocraftu, ale tady méně lidí a čeká se menší dobu. Počkat, ne, já si nechci dát tady. Já potřebuji 2v2, abych si dal Bedwars nejradši. Já načkoukněte na ty shadery. A ty shadery se jmenujou... Takhle, to jsou oni. Teď to jsou nějaký vadní. Koukněte, jsou nějaký vadní. Tady ty jsou dobrý. Já to nemůžu přepnout. Ok. Tak, koukněte na to, jak to vypadá. Jak to vypadá dobře. Double. Jdu na double. Normálně mě to jede počítat třeba 100 fps, ale je to prostě radši, než abych měl 100 fps, tak se dám takovýhle krásný shadery. Budu sice na 30, ale když se mě to nelaguje, tak jako kdyby se to lagovalo, tak ne, jo. Ale to nelaguje, klidně ať to je i na 15, ale aby se to nelagovalo. Byla nějaká hra, která by mě bavila, kdyby se vám to nelagovalo na 15 fpskách. Tak by mě to jako ani nevadilo, nezáleží kolik mám. Záleží, jestli se mě to laguje nebo ne. Stejně mám jen 60Hz monitor. Hej, tak jako já nevím. Jej, já si dám granu. To je zvuk. Jest, teď to bude 2v2 férový. Tady fakt, jak vidíte, málo lidí. Takže... mám zelenou hlavu. Tvoje. Je to jedna, já bych chtěl být s barevným. Já jsem sám? Všichni jsou sami? Tady se ty, tady to skáče brutálně rychle, koukněte na to. Já vám ukážu docela dobrou obranu. Tady jsou fakt jako mapy stejný a i na, jako na mytiku, takže... Koukněte ty shadery. Tady je ten... Wonder. Ježíš, ten cel jako, že se na mě staví. Tak já už mám na obranu, tak já vám ukážu. Jednou tohle skoupíte, dvakrát tohle a tohle to třikrát. Mám pocit. Tady to vždycky Wonder Shillingu může zbyt. Teď udělám dřevo, ono to doc dobře zamaskuju. Týpek si bude myslet, že... Co dělám? Dobře jsem to předtím zvoral. No a teď to teda uděláme nějako takhle. Týpci nemají šanci vědět, že to je z endstoneu. Mám pocit, že na tohle vystačí jen půl staku. Ty dřeva musíte koupit, jo, na to by vystačil jen půl staku. Tak dřev a to kupte, proč jsem vyhodil vlnu. Dřev a to si kupte půl staku, protože... Co bych udělal menší? Zničím tohle. A rychle si koupil kalhoty, abych byl jakýs vybavený. Aspoň meč. Pár bloků. Nevím, abych si koupil ještě ten meč. Jsem si nemusel kupovat. Je to bugl jako na mytiku, že vám to nesmaže, když si koupíte lepší. Můžu vyhodit, tady můžu vyhodit meč.
je třeba na mytiku nebo na... A on vězne. No. Ježiš, tam ty mají problémy, co kdybych tam nenápadně naběhl? Kdyby, jak se stavím prostě profesionálně. To neskočím. Že proto to skončil, ještě jsem to neskočil předtím. A vím, že bloky nevyjdou, takže to dělám takhle nebezpečně. Bylo? No, půl lápka. On nemá postel. Já někoho eliminoval, no nevadí. Tak já si koupím fireball. Nebo dokoupím bloky. Fireball taky. A TNT. Tady to, bacha, tady to není jako na Universal Craftu, že TNT nedává damage. Tady dává velký damage TNT. Tady je tak no, v normálním prostě... Tady jak to úplně normálně, je. Je. Ten je docela špatný na PvP, vám řeknu, jak tak koukám. Tak ale není špatný. Halo? Co se, já jsem se řekl, že... Ne, to nějako padlo. Jo, ale ty shadery mě prostě pozbuzujou do hry. Ježíš, ten mě bude, ten mě za... Já si koupím žebříky, doufám, že to je stejný. To je to, aha, to je za 12, to je to dražší než na Minecraftu. Žebříky. A koupil bych to, protože... Mě to já tady to klenc jako, abych nemusel. Vidíte, protože takhle to... Tady bych se mohl dostavět. Já to dal! Cheater klik na tebe. Nejde jako nějaký dává velký damage, mě přijde. Bude na mě. Ten jde na mě 100%. Čumte na něj. Hej, jak to že? Je, já mu to odrazil. Kámo? Zhodím ho. Kurňa, já musím teď rychle dělat. 3, 2, 1, doufám, že nemá TNT. Kde? Jak to zničil? Hej, to je hacker, on nevybuch. Kámo, on neodpálil TNT ani. Halo, ono jako neodpal TNT, ale nevadí. Tak není tady něco jako play again. Já nevím jako jak se to jmenuje. Agent. Leafy, to musíte lívnout. Pak až jít. Na další. Akorát ten teď dávám double, proč to je? Kudinaka jedna, ale jo, asi proto to, že se všichni dali. Jdu do zelený. Jdu do zelený. Zase jsem sám. Je to někdo double? Není možný. Reálně.